Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Dolenská. Dobrý večer. Paní Kateřino, vy děláte omlazující techniky a obličejovou jogu, že jo? Ano, ona je jedna z nich. Potom leta prahnu a těžko se to jako schává. Promiňte, děkuju teda moc krát za knížku, ale co to tady je, můžu se zeptat? Určitě. Já vás nejdřív nechám hádat. Jo, vypadá to... Ono to vypadá tak zdravotnicky trošku. Ano, je to ze zdravotnického materiálu. Jo, čili tohle je na sliny, tohle je na moč, nebo... Netrefa. Je to obličejová baňka, díky ní můžeme hlouběji prokrovovat To je obličejová baňka? Ano, přesně tak, užívá se. Pro lidi, co se jim vejde obličej do té baňky. Téměř. Stačí jeho část. Já je nejraději používám na oblast čela, na tom obličej. Pardon, vy to používáte na oblast čela tohle? Ano, já mám taky. Máte taky? Mám taky. Tak si můžeme spolu zabaňkovat jako... Já jsem si to myslela. Jenom vás dopředu upozorním, on se nejdřív musí nanést olejček. Takhle, ještě si řekneme, co nám to způsobí. Krásně nám to prokrví čelo a pomůže nám to vyhladit. A vy jste si ráno hladila vrásky, ne? Ano, já si je hladím často. Já ne, já to ne, já dneska začnu teprve. No. Já to nechala tě tam oranice, jako schválně. Jaký bude ten efekt teďko? Teda nebo to, jestli já při svý šikovnosti to vůbec vyndám. Kdo to zase balil, tuhle, to nejde vyndat z toho. Byla byste tak hodná, ráda, mohla byste to zkusit ráda vyndat. No, poradím si tak. No tak takhle, no. Tak já to nechtěl ničit. Dobrý, tak máme baňku. Baňku, obě dvě. A tohle to je? To je na oční okolí, případně partie. Na oční, já nevěděl ani, že mám oční okolí. Máte okolí svých očí. A oční okolí je takhle jako tady to okolo? Ano, přesně tak. Tam, co jsem třeba někdy měl moncla nebo tak, tak to bylo. Přesně tak. Dobře. A vy se věnujete té obličejové józe, jejímž efektem je, že budu hladěnky jako vy. Že bude hladká tvář, ale ideálně i ta duše, protože je to jedna z nejveselejších. Na duši mám hladěnku. Tam to mám hotový. Já potřebuji jenom křichtík malinko to natáhnout a bude to dobrý. No a teďko teda, jak to budeme dělat? Tak vy máte taky svůj, aha. No, taky mám svůj a já používám ještě tady tu větší. A to pro mě nemáte? Jo, takhle. Já jsem nevěděla, jestli už doma baňkujete. A pokud ne, tak by to znamenalo, že byste si mohl poškodit část obličeje, mohla by tam mít třeba modřinka. To jsme nechtěli. Ježiš, takže z toho důvodu jsem vám vzala ty pro začátečníky. A pro sebe mám olejček, abych vám teda mohla ukázat. Takhle, vy jste si toho pro sebe přinesla hodně, pro mě jako... Můžu vám nabídnout. A co jedine, s tím mám dělat? Já ukážu, stejně jako u cvičení nejdřív ukážu, pokládám tedy je k dispozici, pokud byste chtěl. A jemně si No to já nemůžu se tady takhle mastit. Jako, tak, no. A teď si vyberte, kterou baňkou mám teda to ukázat. Jak kterou baňku? Tak například, když chci prokrvit část svého horního lícního svalu, tak přiložím baňku. Uvolním pod tlak, ona drží, na to pozor, aby nebyla ta modřinka, opatrně, aby se vám neudělala ta modřinka. Poté táhnu po úponu svalu směrem k tomu uchu. Pardon, jak se to srágora přidělává? Takhle, jo, že se to zmačknu. Opatrně, abyste neměl modřinku. Ale to trvá dost dlouho, ne? Do půl minuty se baňkuji. No ne, ale než přejedu celý ksicht, tak to je hodina, dvě hodiny. Jako. A ono to teďko pálí trošku. No, to je to, že to pracuje. Právě se tam nahrnula. Jo, to krém. Tam to pracuje. Aha. Tak. Dobře. No a tak tohle je takový baňkování, ale ta yoga obličejová, jak to probíhá? Jako nějakýma grimasama nebo? Přesně tak. Jo, prosím děláme vás. Na sebe obličeje, veselé, někdy smutné, někdy dokonce legrační. A možná by se hodila ukázka. Budu rád, když se připojíte a diváci samozřejmě také. No počkejte, jako myslíte, že všichni budou dělat obličeje tady? Uděláte to pro mě, prosím. Jo. Tak, perfektně. Tak já nejdřív cvik ukážu a vy budete poté opakovat po mně. No, tak bude, tak. Když to dokážu. Narovnáme ramena dozadu. No, ramena, přesně, já myslím, že děláme ksicht jenom. Máme uši nad ramena, přesně tak. A uši nad ramena máma pořád. Otevřeme dolní čelist úplně do kořán, vyplázneme jazyk a oči navrch hlavy. No tohle není dobrý. Tak prosím. To jste se sem nemusela trvácet. Tohle jsem zažil moc krát.
potkal takových jogínek plno, hele. Se jim něco vyprávěl a oni... Tak ale udělal jsem to. Perfektní. No. A to je takový hnusný cvik tohle. Nelíbí se vám? No krásně, nelíbí, no tak když si dva lidi na sebe dělají tohle, tak je to divný. Já si myslel, že právě ta yoga, že to budou... No tak pokračujme, no. I ta yoga má ty hezké cviky, takhle jste to myslel? Ano, ano to tak? Ano. Přetáhnu horní spodní rad přes zuby, pojďte se mnou. A vy taky. A koutky směrem nahoru. Cože nahoru? Ústní koutky směrem koutky. Nahoru. Jo. Vy necvičíte? Vy ano. Oni šli do divadla, my si zaplatili vstupenky, no, tak jako... Děkuji, stále. Gratuluji. Nahoru. No nahoru, já to táhám nahoru. Pardon. No. Někdy se stane, že vidíme na obrázku ten cvik a ono nám nejde ho provést, tak nám to tělo jenom říká, aha, my nejsme dost vitální. A ono to jde zlepšit, to je na tom to krásné. Počítaj, jaký bude efekt toho, že budu dávat... Krásně prokrým. No, malý, velký, střední lícní sval. Je to taky antistresová technika. Ano, víc účinků. Stres nemám, ne, já potřebuji hladionkej ksichtík. A když tohle dělám, tak jaký je ten efekt potom? Že se mi to natáhne někde? A kde? Vlastně. Kolem pusy jako? Nejenom, i v oblasti těch lící. Svaly jsou s pokožkou na obličeji srostlé. Takže tak, jak je dlouhý sval, tak bude velká ta pokožka. Akorát ta pokožka se nám neskracuje jako ty svaly. Když se nám zkrátí žvíkací sval, znamená to, že se nám posune dolní čelist, ale pokožka nemá se kam ztratit, tak se nám zvrásní. A naším cílem je ty svaly protahovat a vracet jim jejich ideální délku, aby ta pokožka byla zase rovná a hladká. No dobře, tak pojďme si natáhnout tváře. Uděláme cvik, jmenuje se balón. Jak se jmenuje? Balón. Balón. Nabereme vzduch do našich tváří a vememe si dva prsty. Přitlačíme přes naše rty, abychom zvýšili potlak. Tak a cvičíme všichni, jo? Ale vy tak mluvíte, jak kdybyste byla nahrana. Já jsem si říkal, to je možná video. Cvičíme všichni. No tak... Tak jdeme, ano, cvičíte taky? A budeme počítat do pěti, jo? Pět dob a potom... No jak máme počítat do pěti, když máme nafouknutou hubu? A uvolním. Uvolním. Trošku to bolí. No. A to je ono. Po těch pěti opakováních jsou ty tváře skutečně prokrvené. Dobře, a teďko, no tak to stačilo pro dnešek. A teďko jsem se chtěl zdat, to mám dělat každý den takovou sadu? No podle toho, co je vaším cílem. Jestli chcete zachovat aktuální stav, nebo jestli ho chcete zlepšit. No ale tak vy neděláte jenom obličejovou jogu, vy děláte i hormonální jogu, nebo ano, co, že jo? Ano. A hormonální znamená, jako že bych si vyladil testosteron, nebo? Ano, co se týče hormonální jogy pro muže, tak je tomu tak samozřejmě i ženy mají testosteron a hormonální yoga stimuluje orgány s produkcí. Taky mě napadlo, že ženy mají taky testosteron, může taky, že by mohla být burza testosteronu, že jo? Nedobudu si to představit. Že by si to jaksi balancovali lidi podle toho, jakou mají představu, nebo jakou... Jaké mají očekávání, tak. Jaký mají očekávání. Ale a vy teda v tom vedete taky jogu, jako nebo to se tak léčí jogou? Ano. Hormonální yoga je vyloženě stimulace orgánů, které mají produkci hormonu, takže to jsou vaječníky, varlata, slinivka břišní, nadledvinky, štítná žláza. A ty cviky se nějak liší od takový té běžné jogy? Zásadně. Zásadně? Ano. Prosím vás, třeba ten testosteron, tak to se jako liší jak? Neexistuje speciální cvik, který by výhradně posílil produkci jenom toho testosteronu, ale ta celá sestava, je to sestava cviků, která nesmí být narušena, tedy i počet opakování a cviky, tak jak jsou seřazeny za sebou, musí být dodrženo. A pokud to člověk dodržuje, tak ta hormonální hladina se vyrovná, dostane do je optimálního stavu. A který hormony bych si měl srovnat teda? Hormonů máme skutečně mnoho, takže no, tak se nedá říct. Tak ty důležitý, že jo, tak nepotřebuju všechno, ale testosteron, a co ještě potřeba, no. Serotonin, dopamin. Serotonin, no, to je na dobrou náladu, že jo. Ano, přesně, to je. Melatonin je taky fajn. Mm-hmm. No. Snížit kortizol, že jo, ten nám, že jo, tvoří ten stres. Kortizol? Mm-hmm. No, to mám na minimum, ale... No dobře, a kdybych teda si řekl, že k vám budu chodit na tu hormonální, tak k vám budu chodit na nějaký setkání takovýhle, jo? Já před mateřskou jsem dělala živé kurzy a teďka zase začínám plánovat. Dělám zájezdy do zahraničí i s tou hormonální jogou. Jo, že bychom spolu jeli někam do ciziny, jo? Teďka na Kanáry. Na Kanáry v lednu nebo do Zanzibaru. Do Zanzibaru? No to si umím představit, že to je hormonálně velmi úspěšný tam.
jak seš na tom dobrý, já byl kvůli testosteronu v Zanzibaru. A vrátil jsem se tam, opravdu jsem se dal do kupy. A v Česku to neděláte třeba v Klatovech nebo takhle někde to není možné? Dříve ano, dříve jsem cestovala téměř po celé republice, abych vedla kurzy a aktuálně mám malé miminko, takže ne. No teď máte miminko. Teď jsem sobec a cvičím sama. A prosím vás, ještě mě řekněte, proč máte ty kvítko? Ne, že by se mi to nelíbilo, to je moc hezký, ale to taky souvisí nějak s jogou? Jo. Moc děkuju za tenhle dotaz, je to pro mě potvrzení toho příběhu. Já jsem byla nemocná a na několika místech hlavy jsem měla pleš. A vy jste měla pleš, jo? No. Prosím vás, a co na to máte, na ty vlasy, jako? No, taky... A teďka právě díky tomu, že mám ty květy, tak jsem potom měla své ale tak nějak jste toho dosáhla, těch vlasů, taky nějakým cvičením? Právě tou hormonální jogou, že západní medicína si nevěděla rady. Kde je první turnus v tom Zanziku? Březnu. Co? Březnu. Mm-hmm. No, to je celý měsíc ten turnus, nebo? Mm. Tak asi vezmu dva. Bude to asi týden. Já se vrátím jako Háro, že jo? Se vrátím jako ZZ Top. A vy jste neměla vlasy a tou hormonální jogou se vám povedlo to obnovit? Po měsíci cvičení začaly růst vlasy v místech, kde byla úplně holá pleš. A ty kytičky máte jako potvrzení toho příběhu, jak říkáte? Ano, protože v té době, kdy jsem měla na té hlavě pleš, a ono to bylo jako i na tom středu, tak začesat normální culík nebo být jako rozpuštěné vlasy, to nešlo, aniž by ta pleš nebyla vidět. Tak jsem začala nosit ty květy a začesala je tak, aby ty pleše nebyly vidět. A ještě je to hezký, takže já za to děkuju. Ty květy jsou potvrzením toho, že můžeme být krásné kdykoliv. Počkejte, a nespůsobili to ty květy, že vám to začalo? Já jsem začala nosit až potom, takže... No, že bych zajít jako úplně nějaký kytky na to a... No, ale tak vy jste říkala, že to je potvrzení toho příliš, že vám nerostly vlasy, nosila jste ty kytky, ale pak jste tou hormonální jogou si ty vlasy jako... No to souviselo s tím, že já jsem byla na hormonální léčbě, že jsem nemohla mít miminko. Jste nemohla mít miminko? A mám ho, díky hormonální jogu. Máte vlasy, máte všechno. Děkuju. A to je úžasný. A všechno je to teda výsledek tady té hormonální jogy? To byla jediná změna, kterou jsem do své denní praxe zařadila. Denně jsem cvičila hormonální jogu a někdy i opakovaně. Já teda také cvičím hormonální jogu. Jupi. To no, cvičíte prosím vás hormonální jogu? No, připravuju se na to. Až v tom Zanzibaru. Já se chtěl říct, že bychom ten Zanzibar mohli říct společně. Začínám být zralej. No, tak to já vám moc děkuju. Tohle to teda si můžu když tak pořídit, kdybych to potřeboval, že jo? Vaše. To se dá koupit. Mm-hmm. No, ještě něco nutného pro chlapa, pro muže. No, pro muže rozhodně ne, protože je známé, že vrásky mužům sluší. Tak proč já tady blbnu s tím celou? Stačil jenom jiný úhel pohledu. No, tak ono bude lepší, když si půjdeme každý po svých. Kateřina Dolenská! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.